Dobrý den, já vás zdravím, jsem rád, že se opět slyšíme a čeká nás série videí o hardwaru. Tento týden uvidíte 3 z nich a první budeme věnovat tématu procesor. Procesor, jak vidíte, značíme CPU, což znamená centrální procesorová jednotka, Central Process Unit. A můžeme říct, že se jedná o něco jako o výkonný díl, mozek nebo srdce počítače, který zjednodušeně řečeno počítá všechny operace, které se v počítači v podstatě dějí. Ono říct všechny není úplně správné, protože mu v tom dnešní době významně pomáhá zejména grafická karta, a to pak u aplikací, jako jsou hry a podobně. Nicméně pro nás úplně stačí na začátek vědět, že procesor se podílí na těch výpočtech, které se uvnitř počítače v podstatě dějí. Ty jednotlivé procesy nebo řekněme tomu dílčí instrukce, které procesor vykonává, jsou velmi primitivní. Například vem jedničku, vem druhé číslo, sečtě, přiřaď a tak dále. V zásadě procesor tedy je schopen vykonat obrovské množství těch primitivních instrukcí a mluvíme někdy o tom, že jsou to řádově 10×7 až 10×9 operací, které procesory jsou schopné vykonávat během 1 sekundy. Já se k tomu ještě dostanu u toho dalšího slajdu. Otázka ale je, proč je schopen vykonávat takové obrovské množství operací. A to je dano tím, že vlastně se skládá z velkého množství malých součástek, kterými nemusí být jenom tranzistory, můžou to být klopné obvody a další. A v zásadě ten jejich počet je tak veliký, že na 1 mm čtvereční dnes při technologiích okolo velikosti těch součástek 10 nanometrů, dneska už jsme i níž, okolo 7 nanometrů, tak se dostáváte na počty stovek milionů součástek na ten milimetr čtvereční. Někdo kdysi spočítal, že pokud byste chtěli procesor, který se použil u těch, nevím jestli těch elektronkových nebo relových počítačů, převést do těch dnešních výkonů, tak by zaujímal svoji plochu asi 25 km čtverečních. Jenom abyste věděli, že ta miniaturizace je obrovská a má své hranice. Já už jsem se o tom možná párkrát zmínil, ale ta hranice se dneska odhaduje někde okolo 3 nanometrů. Pak už budeme muset trošku změnit tu filozofii tvorby procesorů. Ono už se to děje během dneška a to je to, že nám přibývá počet jader, ale k tomu se ještě dostaneme. Pokud se podíváte na tenhle obrázek, tak tady vidíte, že v podstatě máte takzvaný wafer neboli plátek který uříznutý, zjednodušeně se řečeno, z monokrystalu superčistého křemíku a do něj s pomocí speciálních technologií jsou vytvářeny v podstatě ty jednotlivé procesory. Vidíte, že ten pán je oblečený do v podstatě laboratorního oblečení, tak aby neznečistil to prostředí, ve kterém ten procesor je vytvářený, protože to by ho mohlo poškodit. To, co nás klíčově zajímá, je rychlost našeho procesoru. Já postupně nebo najednou teda odkryju, co všechno nás bude čekat. V zásadě je nejdůležitější ta architektura, která je daná počtem jader. Počet jader se u těch vícejádrových procesorů už několik let pohybuje od těch 4 běžných počítačů do 8, s tím, že některé méně náročné počítače můžou mít procesory se 2 jádry a každé to jádro se de facto podílí na určitém úkolu. Krásně byste to mohli vidět, kdybyste se zabývali 3D grafikou a tam byste měli scénu, třeba já nevím, nějakou krajinu a teď byste ji chtěli vykreslit na vašem počítači, tak skutečně každé jádro toho procesoru přebere část toho obrázku a začne ho postupně takzvaně renderovat neboli vykreslovat. Tam se to asi nejlépe vizuálně dá vidět, že každé to jádro může dělat rozdílnou činnost, rozdílný úkol v rámci té činnosti, kterou počítač vykonává. Jednotlivá jádra můžou mít i více vláken. To znamená, že se vám může stát, že máte třeba dvoujádrový procesor, ale každé jádro má 2 vlákna a bude se vám jevit v počítači jako 4jádrový.
Zase platí, že v rámci toho jednoho jádra každé vlákno může přebírat určitý úkol a čím více vláken máte, tím vyšší výkonnost toho procesoru v podstatě můžete mít. Klíčově ale, co sledujeme už mnoho let dozadu, je takzvaná výkonnost, která je daná frekvencí. Jednotkou je hertz a de facto dneska jsme na jednotkách gigahertz, což jsou v podstatě miliardy a zase velmi zjednodušeně řečeno můžeme říct, že pokud procesor bude mít třeba výkonnost 3 GHz, tak by měl být schopen vykonat 3 miliardy primitivních instrukcí během 1 sekundy. Ono to úplně pravda není. Spíš se orientujeme na to, že to jsou 10 na 7 až 10 na 9 počet těch operací, které vykoná, protože ty typy těch procesorů jsou různé a u nich by se to hodnotilo trošku jinak. Ale pro nás, jako pro začátečníky, tohle úplně stačí. Co je důležité si uvědomit, že každé to jádro, když máte 2,4 GHz třeba procesor, tak není to tak, že byste měli 4 jádra, tak to znamená 4x2,4, ale každé to jádro pracuje v podstatě na těch 2,4 GHz. U nás zase, jenom abyste to měli takhle na okraj, když si budete kupovat v podstatě svůj nový počítač, tak se podívejte, jakou má frekvenci, kolik má jader a v zásadě jste nějak se můžete odpíchnout od toho, jestli je tenhle procesor pro vás nebo není. Já vám doporučuji, aby ty procesory dnešní době měly 4 jádra, ta výkonnost se bude pohybovat okolo 3 GHz, tak je to v podstatě dostačující. Takové primitivní schéma toho, z čeho je procesor složený, je to daleko komplikovanější, tak klíčově by bylo fajn, abyste si uvědomili, jsou tam 3 důležité části, a to je řadič, neboli řídící jednotka. Tento řadič v podstatě zodpovídá za to, co se kdy v počítači děje. Je to něco jako mozek toho procesoru. A jeho otrokem přímým je aritmeticko-logická jednotka, která v podstatě všechno počítá. Já už jsem říkal, že dnešní grafické karty v tom významně pomáhají procesorům a procesor jim posílá instrukce a oni dopočítávají na své v podstatě výpočetní jednotce ty jednotlivé výpočty, protože to procesoru výrazně ulehčuje práci. Nicméně kromě toho ALU, to znamená aritmetické operace, jsou sčítání, učítání a podobně, nicméně logické operace jsou třeba větvení programu, jestli udělat jednu část nebo druhou část toho programu podle splněné, nesplněné podmínky. Velmi zjednodušeně zase řečeno. Registry jsou super rychlé paměti a protože jsou super rychlé, tak jejich výroba je velmi nákladná z hlediska peněz a proto jsou i velmi malé. Jsou to nejrychlejší paměti, které většinou v počítači máte a většinou jsou schopné nést informaci o velikosti řádově 4 až 64 bitů. Dnešní počítače právě 64-bitové nám umožňují, aby ty registry měly tuhle velikost těch 64 bitů. Informace si procesor natahuje z operační paměti, k které se dostaneme a neustále si vyměňuje ty informace z operační pamětí. A aby ta výměna byla co nejplynulejší, protože procesory jsou velmi rychlé a potom, co by výpočty dokončily, tak by vám vraceli tu informaci zpátky do operační paměti a zase znovu by si ji museli tahat. Tak z pohledu toho procesoru by šlo o velmi ztrátový čas, protože on by mohl mezi tím něco počítat a proto existují takzvané cache, neboli vyrovnávací paměti. Já se k ním ještě dostanu na dalším zase slajdu a za chviličku vám ukážu, jaký ty cache jsou a jak to přesně funguje. Z pohledu procesoru ještě máme 2 části a to je takzvaný manager memory unit, v podstatě jakýsi manager celé té operační paměti, který má pod správou operační paměti, ví, co kde je uloženo. I je to zase mnohem složitější, ale pamatovat si to nemusíte, jenom protože to tady namalované nebo ukázané, tak se to snažím trošku vysvětlit. A pak je tady dekoder instrukcí, který de facto rozlišuje, jaké typy instrukcí má ten procesor zpracovat.
V podstatě stačí, že budete tušit, že je tam nějaká aritmeticko-logická jednotka, řídící jednotka neboli řadič a to, co se bezprostředně natahuje do procesoru, s čím bude pracovat, je v těch registrech. To slovo je právě ta velikost, se kterou je schopen ten procesor pracovat, to jsou většinou ty bity. Tohle nutně po vás nechci, ale jedna věc, kterou bych rád připomněl, vzpomeňte si na John von Neumannovo schéma, tam jste měli naznačenou tu ALU jednotku a právě ten řadič. Čili od doby John von Neumanna, čili po té zhruba do druhé světové válce, nám stále tohle schéma platí. Je to jenom jakýsi fakt náznak, protože je to mnohem složitější. Pojďme se podívat na ty cache. Pro vás je důležitý, že když si budete kupovat počítač, tak někdy se setkáte s tím, že tam má takzvané L1, L2, L3 cache. Tenhle obrázek není úplně dokonalý, protože ty cache jsou uvnitř procesoru. Já jsem to tady naznačil, jsou jako mimo ně, ale není to pravda. Nicméně operační paměť vyměňuje ty informace z CPU neboli s procesorem právě přes ty cache, protože to je plynulé. On zpracuje procesor to, co potřebuje, vrátí to do operační paměti, ale už potřebuje pracovat s něčím novým, takže z toho důvodu tady má nakešovaný, s čím má ideálně pracovat. A proč jsou 3? Protože se platí pravidlo, že L1 je nejmenší, ale nejrychlejší, L2 je prostřední a L3 je největší, ale nejpomalejší. Zase je to dáno, aby to pro vás nebylo moc drahé a přitom procesor mohl pracovat kontinuálně, neustále, neměl prodlevy a vy jste dobře měli využité svoje peníze. Když budete mít 2 procesory a budou cenou i výkonností velmi podobné nebo stejné a budou se lišit ve velikostí těch cache, tak vždycky ten, kdo má ty vyrovnávací paměti větší, je kvalitnější. V podstatě pro vás, kteří pracujete v officech, to znamená Word, Excel, PowerPoint, brouzdáte po internetu, občas výjimečně si zahrajete nějakou jednoduchou hru a používáte poštu, je tohle poměrně nepodstatný. V okamžiku ale, kdybyste šli na hranu výkonnosti toho procesoru, to znamená chtěli mít třeba počítač postavený na skvělé hry a tak dále, na práci třeba s databázema, tak tam už by to pro vás důležitý mohlo být. Pamatujte si jedinou věc, že ty cache označujeme L1, L2, L3 a to je v podstatě celý, co je pro vás důležitý. Já jsem vám tady ještě ukázal jednotlivé typy nebo výrobce procesorů, které v současnosti jsou aktuální. Zase velmi zjednodušeno, mluvím tady o řadách. 2 výrobci, které byste měli určitě tušit, že existují, je Intel a AMD. Tohle jsou 2 výrobci, kteří mezi sebou neustále soupeří po dobu, co znám, počítače. Samozřejmě nejsou jediní, je to i třeba firma IBM, ale na ní se tolik nesoustřeďme, protože pokud si budete kupovat počítač, tak téměř 100% budete mít tyhle 2 firmy. Dlouhou dobu Intel měl navrch nebo určitou nadvládu nad procesory typu AMD nebo firmy AMD, ale v poslední době se AMD procesory vyrovnaly intelovským a v některých ohledech jsou i dokonce lepší. Proto se vám někdy cenově vyplatí si koupit radši procesory od firmy AMD než od firmy Intel. V podstatě jsou někdy dokonce levnější při stejném výkonu. Co se týká těch řad, tak u Intelu jsou to i3 až i9 řada a u u AMD jsou to takzvané Ryzen procesory, které jsou označené řadou 3579, A tady můžete vidět, že tady je ta 5, tady máte zase ty i5, i7, i3. Co je pro mě dobrý? Otázka. Doporučuji vám nebrat i3, ani Ryzeny 3, protože to jsou procesory sice nejlevnější, ale v zásadě stačí na tu nejzákladnější práci a z pohledu budoucnosti, protože počítač by měl vydržet nějakých zhruba 5 let, vám to může dělat problémy. Pokud zrovna nemáte dost peněz, tak ty trojkové řady budou fungovat, budete si muset leckdy na něco počkat a nemůžete počítat s nějakou super náročnou prací, zase 3D grafika, skvělý hry a podobně. Pokud můžete jenom trochu, tak jděte do té 5kové řady a tam skončete. Protože i7 jsou hodně drahé, i9 už v podstatě skoro nemá smysl pro normálního člověka kupovat.
Samozřejmě pokud budete hodně programovat, budete dělat s grafikou a podobně, tak i7 jsou fajn, ale ta i5 je většinou dostatečná. Já jsem vám tady vyfotil správce zařízení, kde vidíte procesor s 8 jádry, i7 na 2,7 GHz, čili je to nadstandardní procesor. Můžete si samozřejmě podobný nějaký pořídit, ale zaplatíte to v podstatě většíma penězma. Jak se dostat k tomu správci zařízení, abyste si zkontrolovali, jaký máte procesor? Stačí, když si na tento počítač klapnete pravým tlačítkem myši, otevřete si třeba tak, jak máte dokumenty, najdete tam tento počítač pravým tlačítkem a dáte vlastnosti a tam už najdete správce zařízení a měli byste mít možnost vidět procesor, rozkliknout a uvidíte, kolik jader by měl mít váš procesor. Stačí, když si budete pamatovat úplně jenom, že je nějaká firma Intel, AMD a že jsou řady 3, 5, 7 až 9. Pokud se podíváme na výběr toho procesoru, stejně ho budete kupovat buď v notebooku a tam jste omezený celkově výběrem toho notebooku, ten procesor už je tam daný od výrobce, anebo se poradíte s někým v nějaké firmě nebo na odborném webu, jako je živě.cz nebo na alze.cz, si poradíte potom, máte tam i přímo sestavy hotové a můžete si je koupit rovnou, tak jak je odladila daná firma. Pokud si budete kupovat počítače typu Apple, tak samozřejmě tam nemáte o čem diskutovat. Firma Apple vám dodá produkt kompletně složený a nemusíte nad tím příliš přemýšlet. Doporučuji se vždycky poradit s někým, pokud tomu úplně nerozumíte. Nicméně, co byste si měli taky uvědomit, je, že existuje nějaké TDP neboli Thermal Design Power, což v podstatě znamená, že nějaká množství energie spotřebované tím procesorem. Čím vyšší výkon toho procesoru, tím víc si samozřejmě zaplatíte potom na vašich energiích. Oni ty spotřeby u jednoho počítače, pokud máte notebooky, tak jsou zanedbatelný. Ale pokud máte herní počítač a máte jí doma třeba pár, 3, 4, 5, tak ty výkonnosti můžou být dost veliký a ono se to na těch financích potom projeví. Samozřejmě nejenom procesor v tom hraje roli, ale i zdroj energie, který vám přivádí elektřinu dovnitř počítače, tak tam ty ztráty na penězích můžou být ještě vyšší, protože tam se dostáváte řádově na stovky wattů. A je dobrý si to jenom uvědomit, když budete mít firmu. Budete tam mít řádově desítky nebo desítky počítačů, tak samozřejmě na penězích v té firmě, když vám poběží 8-10 hodin denně, se to 100% projeví. Tady je jenom taková připomínka, že samozřejmě ten výběr toho procesoru ovlivňuje, k čemu chcete ten počítač používat. Zase čím větší nároky grafika, 3D grafika, databáze, náročnější aplikace, tak tam můžete samozřejmě potom mít problém s tím, že byste měli málo výkonný procesor a mohlo by to způsobit prostě, že by vám nestačilo. Chlazení procesoru je věc, která je dnes samozřejmostí. Když si kupujete procesor, dostáváte automaticky s chlazením. Většinou pasivní chlazení bývá u notebooků, aktivní v podobě větráčků bývá u těch stolních počítačů. Dnes je to tak daleko, proto to tady ukazuju, že si můžete kupovat i takovéhle duhové větráky, které když se točí, tak vám se rozsvítí touhle barvou, která se potom nepohybuje. Je to hezký efekt, je to dneska spíš taková moderní věc, ale klíčový je, že třeba firma Thermaltake, kterou tady máte, je velmi kvalitní a vy si můžete koupit i větráček speciální, jiný, než vám dodá výrobce spolu s vaším procesorem, ale vždycky se potřeba podívat, jestli bude dobře chladit, jestli vám nebude dělat problémy. Dejte si ještě pozor na jednu věc, a to je na hlučnost. Občas, ale je to spíš výjimečná záležitost, se může stát, že ten větrák je hlučný a zvláště v letních měsících pak, když se snaží uchladit ten chod toho procesoru, by vás to mohlo rušit. Tady vřele doporučuji u těch větráků si kupovat ty kvalitnější a radši si kousek připlatit. Pokud by vám ty větráky odešly, měli jste nějaký no-name větrák, tak se může dojít k situaci, že se vám v podstatě ten procesor zničí, což je velká škoda a projeví se to na penězích.
Myslím, že o procesoru je to dneska všechno. Já vám děkuju za pozornost, přeju vám, aby se vám dobře dařilo. Kdybyste měli dotazy, tak se ozvěte a u dalšího videa se těším. Nashledanou.